Požitek z audiovizuálního zážitku v kombinaci s kvalitní gastronomií se rozhodli naservírovat všem milovníkům kultury v Dubňanech. Promítají zde totiž filmy ve stylu tzv. Kinokavárny. K tomuto konceptu se pořadatelé rozhodli proto, že společenský sál zdejšího kulturního domu není klasickým kinem, ale za to disponuje prostory bývalé restaurace. O chod kinokavárny se starají zaměstnanci městského úřadu, včetně pracovníků kulturního a informačního centra města. Když se rekonstruoval sál tady tohoto kulturního domu, pořídila se zde audio-videotechnika, která právě umožňuje promítání různých filmů. Dřív tady bývalo kino v Dubňanech, to už tady roky není, tak jsme si říkali, že by bylo možná dobré udělat tady takové promítání filmů. Udělalo se to ve stylu videokavárny, to znamená, že zatím teda jednou měsíčně máme možnost slednout nějaký film. Kinokavárna navázala na tradici, která tu vznikla v 50. letech minulého století. Premiérovým představením pak byl film Něžné vlny, který se zde promítal 17. listopadu při příležitosti připomínky 30. výročí od sametové revoluce. Pořadatelé prozatím počítají s jedním představením měsíčně, a to ve všední den, v úterý. Sál je totiž využíván k dalším kulturním akcím. No, nám se to líbí všem, vidíte podle lidí. Je to úžasné, protože v Dubňanech jsme byli zvyklí na kino, chodili jsme ještě roky na vesmír a dlouho nám to chybělo, takže jsme rádi, že něco takového se uskutečnilo. Už hodinu před začátkem filmu si mohou návštěvníci dát kávu, různé nápoje, k tomu něco dobrého k zakousnutí a popovídat si s přáteli, než začne promítání. Zájem ze strany veřejnosti je a s účastí jsou pořadatelé spokojeni. Jsme spokojení, že aspoň něco je tady, že máme kde být. Fajn, ano. A měli byste nějaké tipy, jak tu ještě vylepšit? Mohla by tu být obsluha třeba, protože tam se navalí moc lidí a pak je tam to nával. Jako je to takové netradiční, kor tady na ten Slovácku, vesměs je to takové ty, prostě jak to bývají ty kinosály a to. A ještě by tady mohlo být, že by to bylo s obsluhou, aby tam nebyla ta 40-metrová fronta. Líbí se mně moc, je to super a nemá to chybu. Těšíme se na příště. Výběr filmů se řídí hlavně jeho stupněm oblíbenosti u veřejnosti a pořadatelé také uvažují o variantě, že se bude střídat český film s tím zahraničním.